Láďo, včera 4-2, dneska 4-0, tak bylo to i na ledě jednoznačnější? Já si myslím, že ne. My jsme si před zápasem říkali, že dneska to bude ještě těžší než včera, že oni včera prohráli, budou hrát tvrději, budou po nás víc chodit. A myslím, že to taky bylo ze začátku. Je to hra, která tobě osobně vyhovuje? Jo, pro mě je to v pohodě, nevím jak pro ostatní, ale myslím si, že jsme si k tomu přizpůsobili a šlo nám to. Jsi dneska dal gól a já bych řekl možná trošku lacinýho, to se asi dalo chytat. Tak co já vím, já jsem v té bráně nestál, jako já jsem to střelil přes beka a to je náhoda, jestli to ten gólman chytne, jestli to trefí nebo ne. Včera jste využili dvě přesilovky, dneska jenom jednu, hráli jste jich asi 10, tak neuspokojilo vás to včera trošku? Tak já si myslím, oproti tomu, co jsme měli v základní části, tak je to určitě zlepšení, že vůbec dáváme nějaký góly z toho, to je pro nás dobře. A dneska s nulou vzadu, tak co říkáš na Cigiho výkon? Tak určitě ho můžu pochválit. Bomba, jako kdyby, když vychytá každý zápas nulu, tak je to jenom na nás, jestli dáme góly. Předově to asi bude o něčem úplně jiným, tak s čím tam pojedete? Tak určitě hrát dobře odzadu a hrát to stejný, co jsme hráli tady. Hrát od začátku do konce, nedat jim nic zadarmo.